Krásný den, milí diváci. Vítám vás u 94. zpráv kabelové televize Štětí. Stalo se již tradicí, že první dva příspěvky jsou vyhrazeny zprávám z radnice. Ani dnešní díl nebude výjimkou. Zlomek škod, které napáchala velká voda u nás ve městě a blízkém okolí, uvidíte ve druhé části dokumentu o záplavách. 29. srpna objížděla ministryně školství školy Litoměřického okresu, které byly postižené záplavami. Zastavila se i ve Štětí. Že se život vrací do starých kolejí, uvidíte v poslední ukázce. Vážení diváci, občané, v minulých dnech naše město, včetně dvou obcí, prošlo jednou z nejtěžších zkoušek své historie. Velká voda, která dosahovala výše hladiny 10 metrů 34 cm, zaplavila a ničila majetky jednotlivých občanů, podniků, podnikatelů a města. Škody, které vznikly na majetku, se zjišťují a předběžně jdou do desítek milionů korun. Krizovou situaci řešil nejen krizový štáb města, ale mnoho dobrovolníků, vojáků, hasičů, bezpečnostních složek, pracovníků úřadu a dalších orgánů a občanů. Záchranářů, včetně vojáků, pracovalo v našem městě denně 120 až 150. Proto tímto za krizový štáb města vyslovují poděkování všem, kteří se na likvidaci škod podíleli a ještě podílejí. Jsou to hlavně hasiči pod vedením poručíka Ďuriše, který řídil nejen profesionální hasiče, ale i dobrovolné z Olomouce, Snědovic, Straškova, hlavně pak místní jednotku. Dále poděkování patří armádě, a to vojákům nejen z Hněvické posádky, ale i vojákům, které zajišťuje okresní krizový štáb. V našem městě pracovalo cirka 50 vojáků každý den. Rovněž poděkování patří bezpečnostním složkám, to je policii České republiky, zvláště pak městské policii, dále všem dobrovolníkům, místním podnikatelům, podnikům a pracovníkům městského úřadu. Poděkování patří rovněž okresnímu krizovému štábu a společnosti Frančach. S maximálním nasazením a obětavostí držel v provozu a zprovozňoval dodávku elektrické energie pracovník severočeské energetiky pan Jonák. V závěru musím ještě vyzvednout a poděkovat stavebním specialistům, kteří prováděli a provádějí statické posuzování. Ještě jednou velké poděkování všem, kteří se podíleli a ještě budou podílet na odstraňování následků povodně ve Štětí. Přeji vám dobrý den. Současná situace i mě nutí držet se téhož tématu jako pan starosta. Rád bych vám sdělil některé podrobnosti o zřízení a využití povodňového konta města. Městská rada rozhodla o zřízení povodňového konta u GE Capital Bank ve Štětí, což je bývalá agrobanka před závodem Frančach. Číslo konta je 161 800 455/0600 a můžete do něj ukládat peníze dvěma způsoby. Buď bankovním převodem a nebo přímou platbou, a to buď u přepážky banky a nebo v pokladně městského úřadu v prvním patře radnice. V případě přímé platby nevyplňujete žádné formuláře, pouze dostanete stvrzenku o složení peněz. Pokud někdo pochybuje
o využití konta a je k tomu spousta důvodů. Chtěl bych upozornit, že městská rada navrhne městskému zastupitelstvu přesná pravidla pro využití peněz. Tato pravidla budou projednána na veřejném zasedání městského zastupitelstva 3. října, takže každý občan je bude moct přímo vyslechnout. Zároveň budeme občany průběžně informovat o aktuálním stavu konta i o veškerých výdajích, které budeme z tohoto konta provádět. Pevně věřím, že se nám podaří vytvořit ta nejspravedlivější možná pravidla, tak, abychom pomohli hlavně těm nejvíce postiženým spoluobčanům. Mnoho našich spoluobčanů nás volá a oslovuje a má zájem o materiály, které byly natočeny o povodni. Chtěl bych jenom oznámit, že Rada města uvažuje o pořízení filmu o průběhu a likvidaci následků potop, který by potom se ziskem prodávala a tento zisk by byl určen zároveň do povodňového konta. Jedna z největších katastrof v historii města vrcholí. Voda ustupuje a odhaluje škody, které napáchala. Mnozí ze zaplavených propadají depresím, protože nyní už není v co doufat, nyní už vidí pohromu v celé její velikosti. Krizový štáb pracuje na plné obrátky a zajišťuje potřebné množství lidí na úklidy, mechanizace na odvozy, nejnutnější pomoci potřebným, čerpadla, vysoušeče a další materiál. Hasiči, městská policie, vojáci i dobrovolníci se mění ze záchranářů na stěhováky a uklízeče, kteří vrší před objekty tuny vodou zničených věcí, nábytku i zařízení, odklízejí utopená zvířata a pracují až do úplného vyčerpání. Během prvních 10 dnů likvidace bylo na skládku Frančachu vyvezeno 1500 tun odpadu pouze z města Štětí. Neustále se plní další kontejnery, odjíždějí plné nákladňáky a traktory. Nakonec postižený stane bezradně ve vytopeném bytě, kde jenom zvlhlé stěny svědčí o tom, kam vystoupila vodní spoušť. Je třeba vysoušet, větrat a znovu zařizovat. Nejprve je však třeba zprovoznit rozvody elektrického proudu. V takových situacích totiž nejlépe poznáme, jak jsme na elektřině závislí. Kdyby kvůli ničemu jinému, tak kvůli přenosům informací. Styk s okolním světem dává člověku v kritické situaci pocit, že není v neštěstí sám a že může očekávat pomoc. Byly vytopeny byty v Dohnalově a Litoměřické ulici a domky u Labe na Husově náměstí, v Počeplicích a v Hněvicích. Ve Štětí bylo ničivě vyplaveno 11, v Počeplicích 21 a v Hněvicích zhruba
dvě třetiny z celkových 48 rodinných domků. Lehčí poškození pak utrpělo dalších zhruba 30 rodinných domků. V panelových domech byly zaplaveny 33 přízemní byty. Obrovské škody však utrpěl také městský a státní majetek. Pro zatopení radnice byl přemístěn krizový štáb do kulturního střediska. Přímo exodus způsobila voda v kuchyni centrální jídelny, v suterénech třetí základní školy v Ostrovní ulici, zvláštní škole a na střední a vyšší odborné škole. Jenom ve třetí základní škole a centrální jídelně se škody blíží ke 20 milionům. Předběžné škody v celém Štětí zatím se odhadují na 27 milionů. Zvlášť hororový zážitek má člověk při pohledu na zkázu klidové zóny ostrova. V areálu vodních sportů chybí několik domků a některé jsou na demolici. Zahradní domky jsou sestěhovány na jedno místo. Desítky stromů jsou polámány nebo vyvráceny. Nedobrý pocit má člověk při návštěvě rybářů, kteří za normálních okolností mají k vodě blízko a mají ji rádi. V neposlední řadě jsme smutní při návštěvě kostela, který byl nedávno zrekonstruován a dostal pěkný kabát. Zvláštní kapitolou je dopravní situace. Celé záplavy nás sužovala neprůjezdnost některých silnic a zatopení Račického podjezdu dlouho uzavíralo cestu do Roudnice. Hněvická silnice je stále uzavřená pro podemletí a propadání se. Dopravní situaci i noční ostrahu města dobře zvládla Policie České republiky, posílená vojáky. Práce na likvidaci zátop pozvolna ubírají na intenzitě a je na čase vzpomenout činnosti lidí. Celou krizi velmi úspěšně zvládal šéf krizového štábu, starosta Bém. Úklidy řídila tajemnice městského úřadu. Velmi pomohli všichni zaměstnanci městského úřadu. Kdo však byl po celou dobu absolutní jedničkou, byl velitel profesionálních hasičů Jura Ďuriš se svou partou jak profesionálních, tak dobrovolných hasičů. Jim velmi zdárně sekundovala městská policie vedená Jitkou Vránovou. Mnoho práce odvedli vojáci i dobrovolníci. Spolupráce s krizovými štáby okresu i Frančachu pomohla vyřešit mnoho ošemetných situací. A nelze zapomenout na množství štětských podnikatelů, kteří často zdarma intenzivně pomáhali zvládat situaci.
Ve čtvrtek 29. srpna ve 4 hodiny odpoledne zastavila před budovou střední a vyšší odborné školy obalové techniky stříbrná Audi s pražskou poznávací značkou a s ní vystoupila současná ministryně školství Petra Buzková. Paní ministryně objížděla v doprovodu svého náměstka a ředitele krajského úřadu pana Kulbrichta školy litoměřického okresu postižené povodní. Zástupce ředitele školy, kterou procházela pana Kormaníka, se ministryně ptala na rozpočet, na to, odkud budou čerpat finanční pomoc a kdy škola zahájí vyučování. Starosta Antonín Bém paní Buzkovou informoval o stavu všech škol a centrální jídelny ve městě. Ze Štětí se Petra Buzková vypravila do Terezína. Že se život po záplavách pomalu vrací do starých kolejí, svědčí ruch v ulici U cementárny. Jedna z posledních zón ve Štětí bez přívodu tepla a teplé vody už od blížící se topné sezóny zaznamená pohodlnější a hlavně ekologičtější způsob vytápění. Vlastní napojení rodinných domků je řešeno pomocí kompaktních předávacích stanic, takzvaných výměníků, jejichž provoz bude probíhat pomocí automatiky v závislosti na teplotě ovzduší. Toto hospodárné zařízení dodává pražská firma CT Therm. Stavební práce provádí firma Průmstav Štětí, vlastní montáž a propojení firma František Ferkl, dodavatelem potrubí je Topis Ústí nad Labem. Investorem a garantem dokončení a uvedení do provozu v topné sezóně roku 2002 je firma Rate Štětí. To byl úplný závěr našich zpráv. Přeji vám hodně sluníčka na obloze i ve vás a pevné nervy. A příště se s vámi těším opět na viděnou.